našem improvizovaném koncertě. Zdravím vás tady u sobě do mě, taky zdravím všechny na YouTube kanálu, který můžete sledovat na koncert. Co dnes uslyšíte? Dnes to bude všechno jenom o tomto nástroji, který se říká trombón, jak jistě víte, a dnes se vám představí studenti Akademie muzických umění v Praze. Bude to vlastně takový průřez všemi ročníky. Zahrajeme vám skladby, které jsme během roku připravovali. I když nás teda vyrušily neplánované prázdniny, tak jsme takzvaně lační potom si zahrát na koncertě a jsme vám rádi za pozvání, protože tady dnes můžeme vám předvést svoje umění. Jako první jste měli možnost slyšet trombonový kvartet od Johana Scheina, byl to tanec Paduana. Tenhle kvartet upravil Radimír Slokar, což je jeden z nejvýznamnějších trombonistů v současnosti, a jeho neméně slavný Slokar kvartet tyhle tance Scheinovi interpretuje po celém světě. Tak my jsme vybrali na úvod toho koncertu tenhle tanec a podobně budeme pokračovat dál. Student prvního ročníku František Vincůr vám zahraje koncert od Georga Friedricha Hendla. Tenhle koncert originál je pro hoboj, tak doufám, že vás neurazíme, když budeme ho interpretovat na trombón. Tuto úpravu pro nás udělal André Lafosse, francouzský pedagog a trombonista, který učil na konzervatoři v Paříži. Myslím, že se mu ta aranž nádherně zdařila a že to nebude působit po hoboji tak neuměle a pekolomně, že se určitě trombon s tímto koncertem popere. František Vincůr, Georgi Hendel, koncert. Thank you.
pokračovat budeme ve stejném období. Možná se vrátíme o pár let zpátky. Uslyšíte symfonii pod baptisty Bergolesiho. A ti z vás, který jste hudebně vzdělanější a znáte i skladby Igora Stravinského, tak možná v tom najdete úryvky a takové témata z jeho velmi slavné skladby Pulcinella, které vlastně jsou inspirované dílem Bergolesiho. Zahraje vám Bára Kolafová, která je také studentkou prvního ročníku, ale magisterského studia, takže už je s námi další dobu. To znamená, že když bych to přepočítal na roky, tak je vlastně ve čtvrtém ročníku. A doprovodí ji klavírista Marcel Javorček. Tak přijde pozdraví. Thank you.
reaguje si to, je to téma, které je v souhlasu pomohlo v strategického funkčinele. Když se přesuneme z temperamentní Itálie do Belgie, belgický skladatel Josef Jomien napsal Ariu a Polonézu, kterou vám zahraje opět student prvního ročníku, tentokrát tedy bakalářského studia, Ondřej Pavluš, a na klavír to doprovodí Jan Kandrzej. Thank you.
pojďte to místo jenom na sebe. Aby těch úkolů nebylo málo, tak vám ještě přidáme trošku. Zahrajeme vám drobný kvartet od Telemona. Je to koncept A4 pro 4 hlasy. A zahrajeme vám tedy jenom krásnou verzi, protože dnes ten koncept je objemný, tak vám určitě síly. Tak vám zahrajeme pouze tři části, první je Allegro, potom je volná věta Andante a poslední je Allegro. Thank you.
doprovodu s doprovodem klavíru. Bude to francouzský skladatel Camille Saint-Saëns a jeho Cavatina. Zahraje vám ho student třetího ročníku, kterého čeká na novou absolventský koncert, takže je to pro něj taková generálka. Jiří Molčan a na klavíru bude Marcel Jablček. Thank you.
dáli, protože se mi to tam nevejde, tak abych jenom zahrál všechno to, co tam je potřeba. Tuto skladbu napsala autorka z Kanady, jmenuje se Brian Wynn, a vlastně je psaná přímo pro toho Johna Gennyho, který je premiéroval, který vlastně tu skladbu přinesl na svět a od té doby je velmi populární, hraje se po celém země kouli a patří mezi takové ty stěžení solové díla. Takže důležitý nástupec od Brian Wynn. Thank you.
Takže to učeníčko je doslova a teď vám ještě zahraje Jiří Molčan jednu solovou skladbu, která je taky velmi zvláštní. Napsal ji trumpetista Jean-François Michel, který je původem ze Švýcarska. A ve Švýcarsku je velmi známý jeden sochař, který nesochá z kamene ani z jiného materiálu, ale používá svářičku a různé nářadí kovoobráběcí, zkrátka dělá sochy ze železa. A to jakoby z různých součástek vlaků, aut, jízdních kol a takovýhle věci. Hodně moderní záležitosti a všechno to připomíná právě ty stroje. Jedna z těchto jeho skulptur se nachází právě před konzervatoří v Bernu, kde Jean-François Michel vyučuje a tak se inspiroval, napsal omáž pro Jeana Tinguelliho, který je tím umělcem. Takže tato solovka je jakoby vzpomínka nebo pro paměť tohoto sochaře a je taky nazvaná jako pochod stroje. Vlastně můžete si přečíst první části, která je teda prováděna ne na pódiu, ale za pódiem. Jsou tam různé švýcarské motivy, takové horské jodlovačky, halekačky, které určitě si všimnete. A potom vlastně ten samotný pochod toho stroje, kdy interpret přichází na pódiu a pak je tanec toho stroje. Takže se tam vlastně prolínají ty roviny. Jedna je ta rovina hráčská interpretová, a druhá je ta, že to vlastně programní hudba, která má představovat ten stroj nebo tu sochu, která vlastně je sestavila z těch strojů. Jean-François Michel máš na Jean Tinguelli a Jiří Molčan.
slyšíme moderní hudbu, ale ne tedy moderní hudbu v tom pravém smyslu, kterou jste měli možnost zakusit právě hudbou. Bude to těch tanců je 10, dohromady na Revivalu 3. Jsou to tance v jazzovém stylu od skladatele Jana. A představí se vám všichni, co dnes na tohle ty chály. Já už teda nemusím. A ještě přibyde jeden, máme ještě jednoho prováka, ještě jednoho prvního ročníku, a to je Bohuš Tuma. Který nám přišel vypomoc na pastoralu. Všichni budete si všimnout, že ten jeho nástroj má ještě tam jednu zátočinu navíc. Máme potřeba to manouka, který vám za chvilku předvede. Takže budou to tři tanečky, čača, barvy na kutě, jak se budete prostředí. Blues, čača, blues a galop. Tak si užijte, já si to můžu s váma. A bude to na rozloučení poslední stále dnešního konce. Thank you.
na jedové představě na Pauvé. Děkuji.